Repeři, hudebníci, filmaři, fotograf zachytili 10 skutečných lidských příběhů. Pořad Dark Side sleduj od července 2014 na internetové televizi mvtv.cz. Tak Františko, i ty Barborko, i ty Pošmourná, všechny vás zdravím. Protože když jsem se tě posledně ptal, jak dlouho píšeš svoje deníky, tak ty jsi mi odpověděla, kdyby se to mělo přepočítat na všechny lidi, tak by to byly miliony let. A já jsem pochopil, že pro tebe není problém se ztotožnit se všema lidma na planetě. Tak já zdravím celou planetu a všechny lidi na této planetě skrze tebe, Františko, Barborko, Pošmourná, a skrze Františku, Barborku, Pošmournou zdravím Matku Zemi. Tak ahoj. Věříte v Boha, Františko? Ne, no, vy? Jsem na sebe. Jsem na sebe. I když den je pod mrakem šedivý a trnitý, kaňský a nešťastný čas letí jako ohnivý a střelený. Tvůj svět je něco, co ti nikdo nikdy nesizí, a možná pochopíš, že to není zářivý jako slunce hřejivý, a proto nikdo nevidí, co mám ve svý hlavě schovaný. Něco ta je tvý univerzum a amen tvé mlčení. Nenechat svoje okolí, že život přemění, protože to cítění je jenom tvoje věc. Času vládá každý moment a i tu klec, co je nad každým z nás, jen čekáš, kdy spadne a sklapne a bránu života zavře a všechno se rozplyne jako ranní mlha nad krajinou. Z myšlenek se stává příběh kapitolou, kterou po čase rozprostřeš celou knihou, plnou zážitků, díky kterým máš pak tu story celou. Jedenáctého osmí pastýnkový, ale i básněnkový celý den. Poměry rozmrňoukané a nechtěné úlety. Pikolíci výdelně pikolili úklily. Hřebolková cesta, pěšina bažinatá. Poměry jsou rozštípnuté. Sasanky a pivoňky se v našich náladách střídají. Jiné úvahy se samými nechtěnými ostrožinovými úlety. Ale smutná je statistika lásky. Duše naše. Občasné klidové klima je rozmyškované. Sloužíme Bohu tím, že se rádi máme. Život bez otázek, za hranicí odpovědí, je to jako tenký vlasek, který už nikdo nevidí. Na pokraji života a smrti nikdo nemá štěstí, narodí se, žije a na konci ho pohřbí. Všichni tam musí, každý si to jednou zkusí, nikdo neví, co ho čeká, tak se smrti děsí. Cesty jsou různý, jedna hladká, druhá plná růží. Cesty se i zúží, klikatí a kříží, tak příběhy knihy píší. Ať už je to z pekel nebo z nebeských výšin, proto buď rád, že jsi zúžil těch pár vteřin a neponořil ses do těch nejtemnějších hlubin, kde se nedá nadechnout, tak aby to už nebolelo. Každému je totiž něco jiný předurčeno. Buď rád, že samota neovládá tvoje já, protože pak by ta cesta byla složitá. Hospodin na nás volá stále. Obraťte se, syslíci, zlostníci umrzení. Následuj mě a já tě povedu k zlatavě zářící sluncí. Logos a hudba radosti bez hříchu.
bez otázek, za hranicemi odpovědí, protože já samota jsem tvé vlastní já. Já nicota jsem tvé univerzum. Já mlčení jsem tvé anéta.